the double red fight night main event of the evening. 5 3-minute rounds of bare knuckles Burmese boxing in the 86-kilogram division. Ladies and gentlemen, the officials are ready. The fighters are in the cage and they are ready. Fight fans with us here live in Bratislava, are you ready? Then let's see the war we've been waiting for. Introducing first, fighting out of the blue corner. He stands 186 centimeters tall and weighed in at 86.1 kilograms. With a professional record of 14 victories and 6 defeats, he is a WKU Pro World Champion. Fighting with the Iron Fighters out of Yablonets, the Czech Republic, presenting Petr Vladimir Kadek! And now, introducing his opponent, fighting out of the red corner! He stands 185 centimeters tall and weighed in at 86.3 kilograms. With a professional record of 12 victories and 3 defeats, he is an Octagon MMA champion. He trains with the Chaos Gym out of Bratislava, Slovakia, presenting the local favorite, Samuel Pirate Christophe! Ladies and gentlemen, there will be 5 3-minute rounds with 2 minute breaks in between rounds. As is the tradition with Burmese boxing, this fight will be accompanied by traditional Burmese music. And the referee in charge of this main event belt is Martin Balak! Je to tady, dámy a pánové, hlavní tahák gala večera XFN Double Red Fight Night, barmský box. Je to po 3 minutách, zápasy se bez rukavic. Po KO je možné do 2 minut se vrátit zpátky do zápasu. Utkání ukončuje doktor nikoliv rozhodčí. Častokrát se stává, že v barmském boxu jsou ty zápasy technické, taktické právě. Soba, že by mohl dojít k nějakému velkému výpadu a předčasnému konci, tak si oba bojovníci vždy, nebo často dávají pozor, když to byš tam dokázal trefit kraše. Jasné, že diváci přišli z velké části na tento zápas, protože podle té odezvy to bylo jasně vidět. Doprovodem barnického boxu je i hudba. Jak jsem říkal, při nástupu, tak v barnském boxu jsou povoleny hlavičky, což v klinčích se hodí. Je dobrá kombinace a uhyb od Kareše. Točka od Petra Kareše, kterou se tam dobře načasoval, teď nastupuje Krištof Fič. Vzájemný úder. To není, je to postojářská disciplína, takže se nepokračuje na zemi. Klin se nechává zhruba stejně dlouhou dobu jako v thajském boxu. Posunul točku ze strany Kareše.
která přišla krátce po tom, co Piráta má poslal. Loukejka, vidíte, tam už byla hlavička od té Piráta, který říkal, že je trénoval, připravoval se na to. V prvním kole. Ale to konec úvodního kola, někteří říkali, že právě tento zápas nepřejde první kolo, což se nakonec tedy stalo. Podíváme se minimálně ještě do druhého kola. Slovenského týmu, tedy na straně Piráta Krištofiče, tam je upozornění, aby se dával pozor na přílišnou roztaženost rukou, když jde do těch útoků. Dvouminutová pauza mezi koly je za námi, pojďme do kola číslo 2. Pirát začíná tím loukikem, to co barva v klinči. Kono straně slovenského bojovníka. Tak a tady se už pokračovat nemůže. Ani jeden nemá zkušenosti s kanadským boxem z soutěžních zápasů. Je úplně jasné, komu diváci tady v Bratislavě faní. To je Pirát Krištofič. Pirát
Velkou neznámou také bude samozřejmě fyzická kondice v těch případných pozdějších kolech. Byli jsme už Piráta především v těch zápasech pod organizací OKTAGON, že se dokázal velice dobře připravit právě po té fyzické stránce, když se dostáváme do závěru druhého kola. Podívat na to nejzajímavější ve druhé části tohoto hlavního zápasu. Měli jsme časté klinčování, ale také dobře namířené loukyky od Piráta Krištofiče. A tady neskočené koleno, které sice neprošlo na bradu, ale Pirát mohl okamžitě na to navázat. Pozitivní slova na stranu Petra Kareše z jeho rohu. Jdeme do třetího kola. Pravdu je vidět na Petru Karešovi to odhodlání do tohoto zápasu. Zalíbilo, že Petr Kereš také umí hrát, zkoušel tam naznačit naskočené koleno. Další tvrdý okyk Piráta. Hajkej Pirát nečekal, i když se usmívá. Něco, co bylo probíráno mezi druhým a třetím kolem, bylo ze strany týmu Petra Kareše právě to, že jdou až příliš často a brzy do klíče hned po první ráně, což se vlastně ukázalo i tady. Ty údery jenom létají vzduchem kolem obou bojovníků, která se teď stěžuje na dlouhnutí do oka, které se okamžitě omlouvá. Ne,
bude připraven pokračovat v tomto zápase, takže ta pauza zase nebyla tak dlouhá. To se Supermana. Karač nastupuje. Kreace opět stěžuje na úder do slabin, ale přece jenom ta divočina, do které se občas oba dostají, tak dostanou, tak víceméně k tomu i vybízí. Máme za sebou tři kola, dvě ještě před námi. Už tam je na obou vidět právě to, že už jsou v kleci nějakou dobu, že už něco schytali. Tady pěkný pokus o loket, takový naskočený loket ze strany Petra Kareše. Takhle hlavičky naprosto legální v baronském boxu. Se podařilo trefit úder a okamžitě šli oba do klinče, který se snaží utočit hlavičkou. Časování a byl při tom roztržení, už tam přišel úder od Kareše a Piráta to rozdobilo. Ale teď Kareš udává Piráta k zemi. Kareš se úplně zdravě naštval.
soustředění. Máme půl minuty do konce, Koval. Tak dokole zatěžil ve svých útoků právě Petr Kareš, která padá na zem a hodně tvrdě. Začíná to mít hodně zajímavý průběh, zajímavý vývoj. Pokyn ze strany týmu Petra Kareše je takový, že její trenéři od Kareša by ušel mnohem více nohama v závěrečné části tohoto zápasu do Piráta. No tady z opakovaného záběru to v tom prvním případě spíše vypadalo, že Krištofič upadl, než že by dostal nějaký hodně tvrdý úder. Poslední kolo je tady. Hlavní tahák, Dela Večera, ISFM, Double Red Fight Night, Krištofič versus Kareš, barovský box, zápas bez rukavic. Zde se hodně otevřel Krištofič při tom pokusu na skočené koleno. Za to draze zaplatil, ale rozhodčí tohle vidět nechce. Viděli jsme to často ve čtvrtém kole, právě okamžitě klinč proti pletivu. A ten klinč nebyl aktivní, nebyly tam žádné hlavičky, nějaký posun do aktivnější pozice údery. Teď tvrdý oket od Kareše. Pomalu, ale ještě jdeme do poslední minuty tohoto zápasu. Do té poslední minuty dává opravdu všechno, bylo to i vidět na tom výraze, na těch kombinacích. Už opravdu hodně vyčerpaný. Krištofič nastupuje a okamžitě utíká pryč. Naskočené koleno, no, musí se dávat ještě pozor, aby neschytal čistě na bradu a aby z toho nebylo KO. Zápas hodně bolí a
Barva už za chvíli budou mít za sebou 5 kol po 3 minutách opravdu tvrdého zápasu. To vypadalo, že Pirát přejde spíše do MMA módu. Je konec. Nakonec jsme neviděli finish, jak mnozí očekávali, ale viděli jsme velkou bitvu, velkou válku a také nakonec i to, co je zapotřebí. Vidět na konci každého zápasu i přesto, že tam může panovat zlá krev. A to je respekt a vzájemná úcta mezi soupeři. Petr Kereš už teď se může usmívat, je to za ním, dal opravdu do té přípravy všechno. A snažil se přivést hodu sportovní výkon, tak pojďme na verdict. Finishes with KO or there is a draw? Nakonec je to remíza, protože zápas neskončil na technické KO, takže oba dva jsou prakticky vítězi tohoto hlavního taháku. Dělá večera XFNW Red Fight Night. Kámo, já bych kurva tam nešel. Dobou dolů před Pirátem, že přijal tuhletou výzvu. Kromě tedy finančního lákadla také právě možnosti zkusit barmský box a také umlčet pro mnohé lidi nenáviděného Petra Kereše. Nakonec ale zvítězila ta sportovní stránka, to si myslím, že je to nejdůležitější. Masakr. Ty jsi říkal, že to bude tvůj nejtvrdší souboj, je to tak? Bylo to rozhodně nejtvrdší souboj a asi nejtvrdší soupeř. Soupeř byl skvělej, tlačil mě za začátku, musel jsem se přizpůsobit, nevím, jestli se mi to podařilo. V těch klinčích jsem čekal, že budu silnější, ale nedalo to, byl fakt skvělej. Tobě vypadal v pátém kole chránič, zaznamenal si to? Já si pamatuju, že Martin Bela, když jsem vlastně přijel, se seznámil s tím, co letve je, tak říkal, že barmánci ten chránič vyplivávají, tak když už byl venku, tak jsem ho tam nechal. Chtěl jsem to udělat v pátém kole, tak nebo tak, ale pak jsem měl tolik úderů na hlavě, že jsem na to zapomněl. A to jsi neměl strach o zuby? Tak strach tomu sportu patří, kdo nemá strach, tak tady nemá co dělat ani v ringu, ani v oktagonu. Jasný, tak já ti gratuluju, byl to parádní výkon. A ještě mě zajímá, chtěl bys si odvetu, aby se to dokončilo? Já soupeř je o 10 let mladší, pokud bude chtít odvetu, tak mu ji dám, ale za měkký nevidím důvod. Myslím, že má před sebou skvělou MMA kariéru a že by v ní měl pokračovat. A já mu děkuju, že ta přestávka v té MMA kariéře patřila mně. Vážím si toho. Super. Samueli, slyšeli jsme tady krásná slova od Petra Kereše. Chtěli by si mu něco skázat? Nepočul jsem, že povedal, ale je to tvrdý chlap. Nebudem řešit teraz blbosti okolo. Ako športovec je tvrdák. Ustal to. Trošku som to chcel ukončiť pre vás, ľudia. Chcel som zvíťaziť. Táto váha mi asi nesedí až tak, jak tá 7-7. Ale prijal som výzvu a myslím, že to nebolo zlé. Chcel som to iba ukončiť, tak sa ospravedlňujem, ľudia. Nám sa to tady líbilo. Moc sme si to užívali. Byl to i pro tebe nejtěžší souboj? Najťažší? Áno. Nie. Chtěl by si odvetu, chtěl by si to dokončit? Odvetu? Ne. Nechcel. Super, tak já ti přeju hodně štěstí dál do budoucna. Ďakujem pekne, ďakujem. Ďakujem ľudia, že ste prišli, tí, čo ste merali cestu. Vážim si to, že ste ma došli pozbudiť. Ste super, škoda, že ste odišli, alebo veľa z vás odišlo, čo tu sedelo, že mohli ste počkať na interviu. Nevadí. Ďakujem, ahojte, príjemný večer.